Ahoj, já jsem David Ondřich, jsem tady dneska za firmu Komunikace 21, která s programováním nemá vůbec nic společného, ale já o programování budu trošku mluvit. Já jsem chtěl jít po vlaďce, protože jsem chtěl na tu interplanetárnost navázat něčím ještě vzdálenějším. Tohle je snímek z webova kosmického teleskopu, který odstartoval před necelým rokem a v březnu letošního roku pořídil první snímky. Tohle vyfotil někdy v rozmezí července až srpna. Ten snímek byl publikovaný v září. Je to mlhovina Tarantule v hvězdní porodnici 30 Doradus. To je oblast ve velkém Magellanovém mračnu, což je nejbližší galaxie, která je v naší místní skupině, která za něco stojí, která je rozumně veliká. Viděli byste ji na jižní polokouli. Já chci říct, že tady neběží časomíra, a tak já nevím, jestli se vejdu do 10 minut, ale to je možná dobře. Rádoby filozofický název mýho nekonferenčního příspěvku odkazuje na to, že skutečnost samozřejmě jako existuje. Neuslyšíte ode mě žádný ezokeci, ani filozofický pseudobláboli. Já se budu jenom snažit, abyste si zapamatovali, že skutečnost existuje, ale my s ní máme velký problém. Jo. Matka příroda je mocná čarodějka a pěkná děvka a klade nám do cesty překážky, kvůli nímž máme problém tu skutečnost jako poznat. Jo. A ty překážky jsou objektivní, existují. Víme, že existuje kvantový svět a řídí se něčím, co je pro nás naprosto nepochopitelný a neuchopitelný. Víme, že rychlost světla je konečná a to má nějaký důsledky, které jsou pro nás zase neintuitivní a problematický. To, že jako fyzici neumíme tyhle teorie sloučit, to vlastně jenom jako podtrhuje tu složitost toho, jak ten svět opravdu jako je, jo. A ve chvíli, kdy se ponoříme potom do částicové fyziky a začneme se bavit o tom, co to je vlastně ta hmota, tak zjistíme, že jako naše poznání je jako velmi efemérní v některých částech. Kde je ten problém? No ten problém je ten náš vetver, který máme v hlavě. Jo? My máme vlastně velice nekvalitní senzoriku. To, co my používáme jako zrak, sluch, hmat, chuť, čich, a různý další smysly. Smyslů není pět, jo. Smyslů my lidi máme asi 10 a ve skutečnosti jako v živočišné říši je jich asi 26 těch smyslových orgánů známých. Jo. Ale ty senzory obecně jsou velice nekvalitní. To, co dělá z našeho vidění jako jeden z nejlepších zobrazovacích mechanismů na známém světě, tak je kombinace toho oka, který samo je velmi nedokonalý, a toho mozku, který sám je taky velmi nedokonalej, ale dohání to výpočetním výkonem. A to, co my dneska začínáme provozovat jako umělý inteligence, kterým by se, myslím, mělo spíš říkat jako umělý intuice než inteligence, tak to samý dělá ten náš mozek. A stejně špatně, jako to dělají ty naše umělý inteligence, tak stejně špatně to dělá ten náš mozek. Jenom ta výpočetní síla těch neuronek, který máme v hlavě, je veliká a tím, že s tím vyrůstáme od malička, tak jsme se to naučili používat velmi dobrým způsobem. Jo? Ale ve chvíli, kdy nám tyhle ty intuitivní vhledy do toho, jak věci fungují, přestanou stačit, tak se ukáže, že ten náš mozek je jako velmi špatný. Nám totiž nejde počítání pravděpodobností. To už jste asi někde četli nebo slyšeli, ale pravděpodobnostní matematika je něco, co je pro nás jako velice složitý. Jo? Je nás 7,5 miliardy na Zemi a každý jedinec má vlastně svůj vlastní internalizovaný svět kolem sebe a každý tenhle ten model je jiný. Samozřejmě některý se sobě víc blížejí a některý jsou od sebe daleko, ale každý je jiný. A ještě se to mění v čase, přesně tak. To, co používáme k předávání informací, jsou příběhy. Jo. No to je katastrofa. K tomu se ještě vrátím. Prostě celý dohromady to způsobuje, že jednak máme teda jako bias, jako velký, jo? Máme různý genderový předsudky, rasový předsudky, všechny možný ageismy, jako politický přesvědčení, to jsou všecko předsudky. Jo? Pak je šum, obyčejný šum, prostě jako podle toho, jak se vyspíte, nebo jaká je venku teplota, nebo něco, prostě ty výstupy, výsledky jsou po každý jiný, a pak jsou iluze, jo? K tomu se taky ještě dostanu. Tohle je ilustrace, která ukazuje to zkreslení a šum. Jo? Tady jsou čtyři typy, to jsou obrácené strany terčů.
Je to jenom ilustrační obrázek, nejsou to vyfocený skutečný terče, ale takhle nějak můžou vypadat zadní strany terčů na střelnici a jsou tady čtyři typy střelců. Jeden má hnutou mušku a umí střílet, druhý má hnutou mušku a neumí střílet, třetí nemá hnutou mušku a neumí střílet a teprve ten čtvrtý nemá hnutou mušku a umí střílet. Ale vy z té zadní strany dokážete poznat, kdo neumí střílet a kdo umí střílet, ale nedokážete poznat, kdo má nebo nemá hnutou mušku. Jo? Když neznáte tu správnou odpověď předem nebo odjinut, tak se k ní nemáte jak dobrat. Já jsem dlouho přemýšlel, na čem ilustrovat problém s tím vetvérem, protože v komunikaci a v psychologii těch krásných příkladů je hrozně moc, tak já ty ostatní si nechám třeba jako na večer krautu. Jo. Existuje něco, čemu se říká Challenger study. To je typ psychologický komunikační studie, která jako někoho chytrýho, když v listopadu 63 zastřelili Kennedyho, tak někoho chytrýho ten den napadlo rozdat svým spolustudentům na, teď si nepamatuju, jestli na Stanfordu nebo na MIT, ale na nějaký takovýhle americký univerzitě, rozdat dotazník, v kterém se těch lidí zeptal, kde byli, když se to stalo, od koho se to dozvěděli, jak se to dozvěděli, co dělali a pátá věc bylo něco jako, co si přitom mysleli. Rozdal jim tenhle ten dotazník a po několika, pak tu skupinu těch respondentů nechali bejt a zeptali se jich znovu za několik měsíců a pak se jich znovu zeptali za několik let. To bylo v tom 63. Když v lednu, a ty výsledky jako vlastně z toho nic moc nebylo, protože nějak to neuměli zpracovat ty psychologové, nebo spíš ten vzorek byl malej, jo. Ale když v lednu 86 vybuchnul Challenger, tak si na tuhle tu studii někdo vzpomněl a udělal ji pořádně. A během 24 hodin oslovili velkou skupinu lidí, dali jim přesně tenhle ten dotazník, kde byly ty otázky, jak se o tom dozvěděli, jakým kanálem a td. Pak se těch lidí zeptali znovu za 6 týdnů, pak se jich znovu zeptali za několik měsíců, asi za 3 nebo 6 měsíců, a pak si nechali skupinu lidí, kterých se zeptali až za 2,5 roku. A vyhodnotili ty dotazníky. A udělali z toho nějaký jako zajímavý závěry, které jsou různý, ale to hlavní, co vám chci říct, je, tipněte si, nebo ještě jinak, když se těch lidí zeptali znova za 2,5 roku, tak s obrovským překvapením zjistili, že velká část lidí si vůbec nepamatuje, že vyplnili ten první dotazník. Tipněte si, jak byla velká ta část. 75, jo. 3/4 lidí si vůbec nepamatovalo, že vyplnili ten první dotazník. A z této skupiny bylo jako tvrdý jádro, to bylo skoro jako čtvrtina všech těch původních respondentů. To byli lidi, kteří se do krve hádali s nima, že nikdy žádný takovýhle dotazník nevyplňovali, že to mají špatně, že ty data, že to jsou nesmysly. Oni pak tomu tvrdému jádru ukázali ty jejich správné odpovědi. A oni se s nima do krve hádali ty lidi, že ne, že si to popletli, že to jim dal někdo jiný. Jo, ty odpovědi. Když došlo k 11. září v roce 2001, tomuhle typu výzkumu se říká flashbulb memories, jako zábleskové vzpomínky. Když v roce 2001 padly dvojčata v New Yorku, tak samozřejmě ty psychologové už jako na tuhle situaci byli připravení, udělali tu studii. Zase se potvrdili přesně tyhle ty výstupy, ta skupina lidí, která zapomene, že vůbec to říkala, tak je velká. A u těch dvojčat udělali ještě to, že těm lidem po nějaký té době, tam to bylo jenom asi rok a půl poté, tak jim tam v některých skupinách vsunuli jako vzpomínky, které se nestaly. Jo. Tak tipněte si zase, jak velká bude ta část lidí, kteří budou tvrdit, že to viděli v televizi. Tak tipněte si. No, třetina. Jo. Přičemž to nemohli vidět v televizi, protože se to v televizi nevysílalo ten den. Jo. Oni se o tom nemohli dozvědět z televize. Všichni to viděli až ex post. V žádném přímém přenosu to nešlo. Jo. Ale třetina lidí byla přesvědčená o tom, že to viděla v přímém přenosu, pád té druhé věže. Příběhy. Proč je to katastrofa? My je používáme k předávání znalostí. Když jsme vyrůstali v těch klanech, včera jsme se o tom s někým bavili s Vaškem, myslím, že je nějaká přirozená velikost skupiny, kterou, v který
si jsme schopní pamatovat každýho a udržíme v paměti, že tam ten je zloděj a tam ten lže a tam ten mysvet dceru a jo, a jsme schopní to, ty vztahy udržet v hlavě. Je to asi 150 lidí. Ale jako lidstvo jsme se rozrostli a zjistili jsme, že máme ty příběhy, že si můžeme jako vyprávěním příběhu předávat nějakou znalost. To je jako, takhle funguje kulturní evoluce. Jenomže problém u těch příběhů je, že my, to, co my většinou jako vyprávíme jako tu kauzalitu, on udělal, stalo se A a potom se stalo B a proto C, tak tohle jako není, to není skutečnost. Ta kauzalita tam obvykle není. To, co my v těch příbězích vidíme, je korelace. A ten hindsight, který máme, jako, tu, jako když se otočím, tak vidím, že kdybych v roce 2001 neudělal tohle, tak by se to nestalo, tak to je naprostý nesmysl. Jo. Ten hindsight, to je prostě vykonstruovaná cesta, kterou my si vytvoříme v hlavě zpátky jako vysvětlení toho příběhu. A ten příběh se ale nestal. Ten příběh je ve skutečnosti série náhod. Tak a teď k tomu programování. To, že my takhle nahlížíme na svět, tak je jako do určitý chvíle není problém. Problém to začne být ve chvíli, kdy se snažíme pomocí tohohle z toho přístupu ke světu začít řídit systémy, do nichž nevidíme a jimž nerozumíme. Tenhle ten citát, že v podstatě jakýkoliv dostatečně komplexní systém je neustále rozbitej, aspoň částečně, tak to je věc, kterou vy jako programátoři od distribuovaných systémů jako už velmi dobře znáte. Není to nějak nová věc. Zajímavý je, že už v roce 2016 o tom psali lidi, který zase jako je zajímavý, že jak se ty obory lidské činnosti jako ovlivňují a prolínají, tak oba tyhle ty odkazované články se vůbec netýkají IT. Jo. Jeden je z finančního světa, to je ten z roku 2016, a tenhle ten, jo, tak to je něco, co se týká řízení kvality výroby nějakých strojových součástek. Jo, ten z roku 97 jo, nebo 8. Tak jak je to s tou skutečností? No skutečnost samozřejmě jako existuje, ale pro nás jako opravdu je těžký poznat. Je to těžký objektivně, jsou tady nějaké fyzikální limity, které nemůžeme překonat, nebo ne jednoduše, a pak jsou tady ty subjektivní záležitosti. To je ten náš mozek. To, že si tady povídáme jazykem, který je z povahy věci nepřesnej a fluidní, to, že spoustu věcí neumíme vyjádřit jinak než obrázkama nebo muzikou nebo nějakým jiným typem percepce. Mimochodem, jestli jste si všimli, když jsem vám vyprávěl o té Challenger study, tak jsem k tomu použil příběh, že jo. No a co s tím? Zase i v tom IT světě se můžeme inspirovat jinde a vlastně to děláme. Jako na spoustu věcí už jste se s nimi asi setkali. Potřebujeme počítat s tím, že věci se nechovají deterministicky, i když by měly, ale prostě musíme s tím počítat. Je dobrý reagovat na události, které se dějou a nechat se těma událostma řídit, když ten systém má být opravdu distribuovaný. Potřebujeme mít jistotu, že víme, o čem mluvíme, s kým mluvíme. Potřebujeme si předávat ty kontexty a někdy ty kontexty potřebujeme rozšiřovat. A vlastně jako na to všechno už existují techniky. O parse don't validate, což je technika, která přišla z psychologie, tak tady před 2 nebo 3 lety mluvil Tomáš Látal, o event sourcingu mluvil Zdeněk Merta, UUID znáte všichni. Teď se objevily nějaké diskuze o tom, že UUID vlastně není dost dobrý, ale podle mě tady s náma ještě hodně dlouho bude a hodně dlouho zůstane. Předávání kontextu a nějaký distributed tracing a strukturovaný identifikátory, kdy vytváříte identifikátory, vlastně kde odkazujete v tom kontextu pomocí nějaký tečkový notace nebo něčeho takového. To je taky věc, která se používá. Demand broadening, to je zase věc, která přišla z finančního světa a z chemie, kdy vy v těch výpočtech jako se zeptáte a nedostanete odpověď, nebo nedostanete odpověď tu, kterou čekáte, tak to, co uděláte, je, že se zeptáte teda jako v širším skoupu. Jo? Vlastně rozšiřujete skoup toho dotazu, dokud se něco nedovíte. A pak teprve můžete říct, že jste se nic nedozvěděli třeba. Jo. Tenhle obrázek jsem nezvolil náhodou. Jo? Tenhle obrázek nikdy nikdo nemůže vidět. Nechme teď stranou, že James Webb Space Telescope jako se vznáší skoro ve váku v Lagrangeově bodě, kam se nikdo z nás nikdy nepodívá, ale
ten obrázek je jako vzniknul naprosto uměle, ve všech smyslech toho slova. Jo? Snímali ho snímače, který vidějí v jiném spektrálním pásmu než naše oči a do těchhle z těch barev je to nějak prostě převedený. A jak se udělal ten převod? No, prostě se na to někdo podíval a řekl si, hele, takhle to bude hezký. Jako, jo. Ale tak ta věc takhle, nebo věc, takhle to nevypadá. Kromě těch pásem a senzorů a takových věcí, tak je tam to, že ten snímek vznikal asi 2 měsíce. Jo? Jako, jak se můžete na něco dívat 2 měsíce? Vždyť to prostě to bude nějaká rozmazanina. Že jo? Pak na co se vlastně díváme? Jak dlouho k nám to světlo letělo? Jako, je to tam ta věc? Není to tam? Zakončím citátem G.B. Shaw, mým nejoblíbenějším. Jo? A abych vás inspiroval, protože už hodně přetahuju, tak chci doporučit 2 populární knížky. Jedna je od Kahnemana, Siboneyho a Sunsteina, o tom šumu, tam z té knížky pochází ten ilustrační obrázek s těma zadníma terčema. A druhá knížka je od Tima Harforda o tom, jakým způsobem ten chaos a ten šum, který je kolem nás, tak jak nám to vlastně jako někdy v některých situacích pomáhá a umožňuje nám to nacházet řešení, které bychom jinak neobjevili v tom pohodlném a příjemném světě. Děkuju.